vás už Hovrinka a dneska to je už Hovrinko z Minecraftu. Dneska tady máme další mapu, která se jmenuje Trucks, což je v podstatě taková mapa, která jaksi předělává hru Euro Truck Simulator do Minecraftu. Jo, a to úplně reálně přesně tak, jak si to myslíte. Jde v podstatě o tom, že my budeme mít prostě na výběr z nějakých tady obřích trucků, obřích nákladňáků a v podstatě to je jeden z nich si myslím, že na začátku vezmeme, nebo já nevím, jestli na začátku budeme mít nějaký určitý, myslím, že možná ten zelený, nebo ještě nevím, tak v podstatě s ním budeme jezdit napříč celou mapou, kde budeme odvážet různé věci, různé tahače, nebo různé prostě náklady budeme odvážet na určitý místa, za to budeme dostávat peníze a za ty peníze si budeme moci kupovat nějaký lepší další traky, což bude prostě parádní a prostě funguje to jednoduše jako v tom klasickém Euro Truck Simulatoru v normální hře. Takže jakmile já jsem tohoto viděl, tak jsem řekl prostě ty krásu, já si to musím zahrát, musím to natočit, protože to je fakt úplně luxusní předělávka týhletý hry. Takže jdeme se do toho pořádně vrnout, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude třeba řekněme 800 lajků, tak to bude parádní a nebojte se, tahle mapa bude určitě na víc dílů, takže určitě z toho bude víc dílů, dobře. Jdeme se do toho vrnout, tady Begin Your Trucking Adventure a jdeme na to. Okay. Glad you could make it. Mám tady nějaký capka. We have lots of things to get to, so let's just get started. Okay. Here at Truck Logistics Incorporated, we pride ourselves on delivering the finest transportation services in Minecraftia. We transport anything from pharma materials and potions to clean redstone energy, and we do it with a smile. Okay. Let's first have a look at some of the vehicles in our garage. Jasně. Okay. Oh! This is it. Whoa! Our finest pieces of machinery. Ty kráso. With passion for pure power. A beast unlike anything else on the road. Wow. To fuck about him. Oh! Let's move down and have a look at your truck. Tohle je náš truck. Good old Betty. Betty. This company for many years. Wow. She'll be yours while you're starting out. Jasně. You may have to give her a little kick of persuasion sometimes to get her going, but once she gets on the road, she drives like a dream. Ty krása, takže tohle je naše, jo. Prej to s tou budeme začátku jezdit. See what we've got there. A co mají v shopu, jo? Protože nám ještě by bude ukazovat cápek. This fine man okay. Here's Bruce. He makes sure all our machinery is in top condition. It doesn't say much. But is darn good at his job. All right. That's about all you need to know about trucks. So let's get you started on your first job. Ooh, let's head okay. out to the mission board and see what you'll be doing first. Okay, jdeme se kouknout na naši nějakou první misi. Now this right oh, here is hustá mission mapa. Board. The mission board will tell you which locations currently have a load ready for pickup. Just look for yeah. the redstone lamp to light up. Oh. Ah! Looks like the power plant's ready for a pickup. Let's get you into your truck. Jasně. Takže máme teď momentálně do power plantu a máme tam teda něco vyzvednout. Takže jsem celkem zvědavý, jak to bude vypadat. Nicméně, jak jste tam mohli vidět, tak tam teda byly všechny čtyři nákladňáky, který si můžeme jako ve kterých můžeme jezdit. Ty nákladňáky si teda potom budou moci jako nějak někde kupovat, jak jste tam viděli taky ten obchod. A my v podstatě teďko jedeme teda s tímhletou, s touhletou Betty. Good old Betty se jmenuje náš nákladňák. Tak s tím teďko teda pojedeme teda do elektrárny, kde teda na nás čeká už nějaký náklad, který někam musíme odvést. Takže jdeme na to. Wow, ok, jak v tom sedím, ty kráso. Hodně nice. Ok, tak samozřejmě, budeme to dělat třičku jako roleplay ve fulzovkách. Takže samozřejmě musíme vyjet. Klasika a jedeme tudy, nádhera. No tady můžeme teda vidět mapu samozřejmě, takže musíme se dostat do power plantu. Jenže já teďko, abych se přiznal, tak vůbec nevím kudy. Jo, to je tady, takže my jsme tady, takže musíme jít tam do toho power plantu. Tak jedem. Jenom teďko nevím kudy. OK, to bude trošku problém. Tak asi předpokládáte i přes ten most, to asi bude ono. Lumberville power plant, ano. Tam se musíme dostat, akorát je zvláštní, že to nedělá skoro žádný zvuk, což je celkem škoda. A já si asi dám ještě nastavení. Klávesnice, my ještě to nechci. Dáme si video, dáme si větší FOVčko. Dobře, to je já, sorry, to je já. Pole zobrazení. Ano, dáme si větší FOVčko, aby jsme si to takhle dali. A aby jsme fakt mohli jednou jak prostě s nákladňákem, což mi přijde prostě suprový. Takže, jo,
Jedeme s naší bety. Koukejte tady na to, vpravo můžete vidět, že žádný coiny momentálně zatím nemáme, což je teda pěkně na prd. Ale tak hold, co se dá čekat, když momentálně teprve začínáme, že jo? Ale hej, ty krásy, to hustý teda, jak už máte takovýhle Eurotruck simulátor v podstatě. V Minecraftu, úplně totálně předělaný. Fakt se mi to líbí, hej. Tyhle ty mapy, kde by si v podstatě... Oh, Potion Container is now ready to pick up the Potion Factory. Oh, počkej, než ještě máme do Potion Factorky? Nebo jako, já nevím, hej. Evidentně asi jo, asi mi to moc dlouho trvá, ale my už jsme teďko tady u Pressure Plantu, takže hezky tady zatočíme. A jsem tady. Breathe in the fresh air and feel the power of clean redstone energy. OK, cajku. A tady máme náklad. Celkem zajímavě jezdím, ale čuž na to. My v podstatě pojedeme s větrnou elektrárnou v podstatě. Takže v podstatě k tomu takhle hezky. Počkej, zajedem k tomu. Zajď k tomu. A nebo... load attached. Paráda, ukaž, jak to vypadá. Jak s tím jedem. Bože, OK, tak to vypadá hodně zajímavě. Takže a kam to mám teda odvést? Já jenom doufám... Power to the people, OK, já teďko, abych se přiznal, tak vůbec totálně nevím třeba, kam to mám odvést. Jestli to mám teda odvést k nám, domů, nebo jestli to mám odvést někam úplně totálně kam jinam, jak jo, abych se přiznal, vůbec nevím. Takže jednoduše teďko zajdem samozřejmě domů, abych teda vůbec zjistil, jako jestli to teda mám odvést domů, nebo jako kam, anebo... Nevím, hej, jako uvidíme. Jsem schválně na to zvědavej. Mapa není zase tak velká, což je zase celkem fajn, jako abych se přiznal. Takže... Grain load is now ready to pick up at the farm. Sakra! To jako to nemůže někdo udělat, někdo jiný. To jsem tam sakra jako jediný, který tady má nákladňák, nebo jako co? To je prostě divný, digráso, ale... Hrozně se mi to líbí ten koncept. Hrozně se mi to líbí, jak jsem říkal. Já jsem to nedořekl, že jo. Hrozně se mi líbí tyhle ty minihry, nebo tyhle ty mapy, ve kterých v podstatě můžete dělat nějaký jako takovýhle tady simulátory, jako třeba například ten Pizza Delivery simulátor, jak jsme hrávali, nebo Farming simulátor. Jak by nevěděl, jsem našel taky superovou mapu na farmování, to budeme taky točit, to vypadá superově. Nicméně jsme tady zpátky. Čauko. Incoming goods, počkej, jsem mám teda... Battery delivered, you have... Oh, OK. Že já v podstatě všechno mám dovést vždycky sem domů a získal jsem za to 20 coinů, paráda. Takže počkej, kam máme teďko jet? Farma, anebo... počkej, F5 si dáme. Potion Factorka, ta je úplně... Jo, když pojedeme rovně, chápu, tak tam je Potion Factory. Tak pojedeme asi nejdřív do Potion Factory, protože tam už na nás čeká jako docela dlouho. Déle než... než ta farma, takže pojedeme teďko tamhle. Potion Factory je rovně. Island Intercharge. Vůbec třeba jako totálně nevím, kam bych teďko, kam by mě to jako dostal, nějaký ostrov nebo, hej, jako fakt nevím. Takže OK, jedeme teda do nové části, jedeme teďko do Potion Factory, což je evidentně asi nějaká továrna na poťáky, vůbec totálně nevím. Ale hej, ta mapa je taky hustě zpracovaná, tady máte ohrazení, abyste náhodou třeba nevyjeli ze silnice. To je takový to, že kdybyste náhodou si chtěli zdřímnout, tak abyste náhodou nevybočili, že jo? Klasika, ne, dělám se legraci, nespěte za volantem, když si máte řidičák, tak nespěte za volantem. Tady máte dokonce benzínku, ty kráso. To je hustý. Já bych si říkal, jestli fakt jedu rovně, nebo rovně, jestli jedu správně. Ale předpokládám, že jo, hej. Jinak všechny ty traky, co jsem teď na to vzpomněl, tak všechny ty traky, když si potom budeme chtít koupit lepší, tak v podstatě ten trak by měl, a teď máme jít kam, kámo? Rovně nebo doprava? Hej, tak já pojedu doprava, schválně, jestli se ti něco podělá nebo ne, uvidíme. Jinak teda chtěl jsem říct, že, no počkej, ne. Co je přede mnou? Počkej, tady máme nějaký rozřazení. Potion Factory, jo, jedu správně, dobrý. Huh, jsem rád, že jedu správně. Dobrý, jim se chtěl říct, že každý ten truck, potom když si koupíte lepší, tak je samozřejmě rychlejší, což je parádní. Tenhle ten je zatím teda nejpomalejší, což se dá očekávat. OK. Pejže má poťáky, který chce, aby byly teda... rozlese ty po světě, takže to zní jako docela dost děsivě. Ale čuž tam ty poťáky dva obří za mnou, což je hodně hustý. Takže...
Jo, mám to tam, mám to teda dovést jako celkem rychle, prej, no a tak jako nemůžu za to, že já musím jít po silnici, kámo. A hlavně já mám nejpomalejší prostě trak tady ze všech, takže jako je to pěkně na prd. Chápu tě, že ti to třeba štve. Ale já s tím dělat nic nemůžu. Kup mi lepší auto, hej, kup mi ho. Špatný tohleto. Hodně špatný. Hodně jsem zvědavý, jaký, kolik ten jeden další novej trak, kolik třeba stojí. Já třeba teďko mám teda 20 coinů, pochybuju, že 20 coinů to bude stát, nebo 40. Uvidíme, kolik dostaneme teďko za ten poťák. Kolik za to dostaneme, za to, že jsme to odvezli. Myslím si, že to bude 20 taky. Takže to uvidíme za chviličku. To je furt ta benzínka. Trošku mě děsí to, že tady fakt jezdím sám. To mě trošku děsí. Škoda, že tady neimplementovali něco, že po té silnici, nebo teoreticky po tom obsidianu, po kterém tady jezdíme, teoreticky doufám, že to je obsidian, vypadá to jako obsidian, tak doufám, že po tom obsidianu, no, nedoufám. Bylo by dobrý, kdyby tam dali, že prostě po tom obsidianu můžou jezdit villageři v autech. No neříkejte, že to nebylo hustý. To bylo parádní. To bylo parádní a dost by to oživilo tenhle ten svět, ne jenom to, že já tady prostě jezdím sám, a tak nevadí. Jsem vůbec jako celkově rád, že tady máte vůbec takovouhle věcičku, jo, hej, prostě je to parádní, že tady máte takovýhle 3D textury aut, nebo aut, nákladňáků, že jo. Tak jo, jdeme teda zpátky domů, už jsme tady ty krásně doma, a bum, podvezeme to tady. A je to tady, dostal jsem 25 coinů, paráda. A ještě předtím, než pojedeme teda na další, další zastávku, to jsem říct nechtěl, až než pojedeme jako na dál, tak se zaprvé koukneme do showroomu, ano, tady máme teda ty tři nákladňáky, které si potom dále můžeme koupit. The Red Beast je rychlejší, podle mě. To je rychlejší, to je Blue Viking, jasně. A nejrychlejší Emerald Mechatruck, OK, Mechatruck, nice. A kolik stojí, by mě zajímalo schválně, já se chci tady za brusem zajít. Nechci nic říkat, jo počkej, já on to asi se nekupuje u něj. Pash to buy, OK, červený stojí stováka, modrý stojí 300 a zelený 5 kilo? Tak to teda třeba na toho posledního to tady jako budu čekat jakou dobu? Než to udělám, a je možný, že to, že v podstatě čím víc toho uděláme, tím víc budeme dostávat třeba peněz. Je to možný. OK, hele, půjdeme teď teda na farmu, protože a jelikož na farmě už čekají taky docela dost dlouho a potom bychom měli jít do toho Lumbermillu, a dneska ještě půjdeme teda na farmu. Počkej, jenom se v rychlosti kouknu, jo, tady ani nikam jet nemůžu. Takže v podstatě, my pojedeme teď celou dobu rovně, protože my jsme tam přeci před chvilkou zahnuli jakoby dál, takže musíme se prostě jenom řídit tím, že prostě pojedeme jenom rovně přímo, rovně furt fix a nic víc, prostě jenom na farmu prostě sebrat nějaký ten náklad těch, nevím co to tam mi psalo, že náklad sena, obilí, já nevím, uvidíme co to bude. Určitě to bude mít svůj vlastní 3D texturu, jsem na to zvědavej. A zároveň už mi tady zase před chviličkou ještě i pípalo, zase, že už zase i poťáky mají připravený. To je jako fakt je ovládnout svět pomocí poťáků, nebo já nevím. Jako, je to divný. Je to divný, ale hra se mi líbí. A dost mi teda deprimuje to, že tady u toho chči je. To je pěkně na prd. Hodně na prd to je. Tak jo. Za chviličku tady budeme mít tu odbočku. Takže pojedu rovně. Tamhle už ji vidím před sebou. Pojedeme rovně, já si myslím, že za chvíličku tam rovnou bude i teda ta farma, protože teda ten ostrov si myslím, že asi moc velký nebude. To by bylo pěkně blbý, kdyby to bylo tak jako šíleně obří. Byl by to pěkně blbý. Ale zatím v pohodě, v klidu si jedem, víte co, úplně v klídku, v pohodě. Nikam nespěcháme. Teď koukám, že tady máme nějaký i písek, tyjo, nějakou pláž tady máme. Farma u pláže, že by. To by bylo super. Ale jo, počkej, v pohodě, zatím teda jako žádnou farmu nevidím, jo, takže no chtělo by to teda samozřejmě rychlejší, jo, ten trak. Počkejte, já už udělám nějakou farmu, hej? Joj. Tady bude za chvilku farma, vidím ji před sebou, nice. Krása. Tak jo, jak to tady napsáno, farm. To bych opravdu nevěděl, že to je farma. Takže co to tady máme?
Řekneš mi to ještě jednou? Prosím? Nevím, co jsi řekla. Tady to vidět není. Ok, tak co máme na sobě? Počkej, co máme za sebou? Buď to je kukuřice, nebo to je obilí. Já se spíš myslím, že to bude asi obilí. Takže... Oh, ok, thanks for the help. No, díky. Paráda. A docela by bylo dobrý, kdyby přidali to, ale to si myslím, že asi pochybuju, že to asi přidají, protože... To si myslím, že asi je tak nepřidají. Ale bylo by to zajímavé, kdybyste mohli mít redstone batteries na Red Power Plant. Ježu, zase nějaká další baterie, bože. No, bylo by dobrý, kdyby přidali to, že můžete mít víc těch nákladů za sebou, víte co, prostě zařazený za sebou. Přece jenom by mi to ušetřilo práci, ale... Nejsem vlak, bohužel, takže asi ne. To by mohli taky někdy udělat, že by mohli prostě udělat hru, Train Simulator, prostě že máte vlaky a jenom jezdíte s vlakama a musíte někam dojíždět. To by bylo dobrý. Že bych prostě byl dopravčí nebo dopravčí ten, že bych byl strojvedoucí. To by bylo dobrý. Ale říkejte, že ne. Mně by se to celkem líbilo. A vy jste si třeba mohli postavit svůj vlastní železnici. I když v podstatě to by se dalo udělat jakoby i s modem. To vím, že funguje, nebo že je nějaký mod na vlaky. Ale je to docela dost složitý, co si tak pamatuju. No, nevadí. No, takže tohle ještě teda odvezem. Uvidíme, kolik teďko za to dostaneme peněz. Protože by se dostali 25, je možný, že za to dostaneme 30, což by bylo parádní. Protože kdybychom to takhle dosáhli, tak já bych si potom asi mimo video dojel pro další peníze. A v dalším videjku bychom si asi odemkli teda konečně nový truck. Protože ten truck je teda opravdu docela dost pomalej. Ne, že ne, co si budeme, prostě je to pomalý. Takže bychom si koupili teda tu červenou, což nevím, jak má se jmenovala už, ale prostě to červený, ten červený náklad, jak bychom si koupili. A já to tady trošku vezmu, ale no tak nevezmu, protože tam je to zavřený, takže paráda, takže fakt musím jezdit po té pitomý silnici. Hol, co se dá dělat, takže jdeme to hezky teďko, zajedem tam, pojď. Jedem. Škoda, že jak nemusíte sbírat benzín, jo? Že byste třeba museli projet benzínkou, abyste teda získali nějaký prachy. Nebo prachy nějaký benzín, jo? Hele, máme 35, takže jsme získali, teda máme 80 coinů. Což je paráda. To je paráda. Takže fakt, čím víc jezdíte, tím víc peněz dostáváte. To, abych se přiznal, je celkem paráda. Takže OK. Já si myslím, že bychom mohli asi krásně ukončit, doufám, že se vám video líbilo, tady s mým trakem, nákladňákem, viď, paráda. Musím říct, že se mi tahle mapa líbí, takže určitě čekejte další díl a my se uvidíme někdy příště, se u dalšího pokračování z Truck Simulatoru. Takže mějte se, čus.